Ahoj, pěkný den, vítejte u dalšího dílu z našeho seriálu za Wakefield FC, za největší anglické město, které až do této chvíle nemělo profesionální fotbalový tým. Dneska nás čeká jako první zápas duel s Walsall, jak tady vidíte, je tady informace z novinového článku. Budeme sledovat dvou pronásledovatelů lídra. Chtějí-li jeden jak druhý pomýšlet na snížení náskoku vedoucího celku tabulky. Pak dnes musí bodovat naplno. Hráči týmu Walsall vědí, že v těsném závěsu za prvním místem je odřízen zisk 3 bodů. A jejich soupeři z týmu Wakefield FC se rovněž nebudou chtít spokojit s pouhým bodem. Podle všeho se můžeme těšit na otevřený ofenzivní fotbal. Čeká nás napjaté klání mezi týmem Wakefield a FC. První zápas vyhrál Walsall 2-1. Samé superlativy v tom textu, ale upřímně řečeno nevím, co tím chtěl básník říci, protože Walsall je deváté, 50 bodů. Máme 51 bodů, ano, o bod víc. A jako lídr má bodů 64, tak nevím, co tím honem myslí, to se asi těžko dá dohnat. Ale pro nás to bude hodně zajímavá reflexe, protože my se pohybujeme v místech, kde se nečeká, že se budeme pohybovat. A upřímně řečeno, ono to vypadá, že jsme jako nějaký hrozně dobrý, ale ono, my jsme prostě víc zápasů remizovali a prohráli, než vyhráli. Jenomže tady ta liga je tak těžká prostě, i když je to čtvrtá liga a tak vyrovnaná, že i prostě menší počet výher, než prohra a remíz, znamená, že jste vysoko v tabulce, to si často neuvědomuju. Říkám si, tyjo, to je remíza, to je prohra. Ale ono opravdu, lídr soutěže má o dvě výhry víc než my. To znamená, on vyhrál polovinu svých zápasů. Co to je vyhrát polovinu svých zápasů? To není nic moc ve finále, se tím zamyslíte. Takže ono občas, když těch zápasů odchází frustrovaný, tak je možná potřeba si uvědomit, že prakticky vyhráte jenom každý druhý zápas. Do dnešního letisku tak zajímavého utkání dělám překvapivé rozhodnutí. Do útoku nestavím nejlepšího střelce ligy Bartna a dnes tam bude Hackford s Holandem, takže myslím, že je velké překvapení pro trenera hostů. A do brány se vrací zpátky Čaci. No a zatím, co se díváte na sestavu hostí, což není vůbec zajímavá informace, tak ten čas vyplňte tím, že dáte like na tohleto video, což mě moc potěší, taky odebírejte můj kanál, což mě podpoří, vám to nic moc neudělá. A povolte si oznámení, pokud chcete se dát další díly, tak ať víte, že vychází, protože takhle budete vždycky upozornění. A my už se teď můžeme vrhnout do tohoto utkání, které bude hodně asi zajímavé. A je tu červená karta v 17. minutě utkání. Stephen Ward sundal Haalanda velice nevybíravě a tohle byl likvidační zákrok, protože to bylo tvrdé, vůbec bez šance hrát balon. A tady to způsobilo ten explozivní sprint, já jsem to spustil, tím pádem jsem udělal dva rychlé kroky, pláchl jsem. No a je z toho velká změna v utkání, jdeme hrát proti oslabenému Walsallu. A tady posílá Hackford, výborný balon dopředu, tady je Jackson Haaland, který pálí a dává gól! Tak to byla fantastická, jednoduchá akce, kterou předvedli naši dva mladí, pokud se nepletu, stále 17-letí útočníci, Hackford s Haalandem. A takhle by se nám to líbilo, krásný Hackfordův balon, dlouhý centr Haalandovi přímo do běhu. A Haaland to neměl jednoduché, měl přímo vedle sebe obránce a zakončoval s první. A je z toho moc pěkná bránka a vedení 1-0. Další Hackfordův centr na Haalanda a Haaland byl sejmut ve vápně, to byl jasný faul. Opět další balon, tady je opět Haaland, ale teď už je hodně zaveden do strany a ještě styl zakončit. A tady velice špatná rozehrávka brankaře. Výborně zvládnuté, to je škoda. Je tady další útočná akce, tady je Gunnarsson. Teď nachází Dixna. Jak se mu vrací. Tady Hackford, jemně jenom pohladil ten balon a těsně minul bránu.
Fanouci tleskají ve stoje, ano, předvedená hra se líbí. Je další rychlá, to tam taková po straně, tady je Dej. Pěkná kombinace, Haaland, zase střela vedle. To jsou, to je taková škoda, takovéhle akce neproměňovat. Teď to udělal Haaland, fantasticky nahrává De Vrijsovi. Ten zasekl balón, přihrává opět do vápna, tady je Gunnarsson a to byla chybná nahrávka, ale ještě se to určitě možná dostaneme, tak ne. Je to v pořádku, daří se nám úplně v klidu bránit jakékoliv akce Volso. A je tady konec utkání, které jsme zvládli naprosto s přehledem. Vítězíme pouze 1-0, ale měli jsme spoustu dalších velkých gólových šancí. A celkově to utkání jsme měli plně v rukách a vítězíme zaslouženě. Samozřejmě hodně se pod to podepsala červená karta a naše přesilovka, ale jinak velice dobrý výkon. Tak simulace, kdo si vzpomíná ten minulý díl, tak jsme simulovali utkání z lídry tabulky, druhé, třetí místo a vyhrávali jsme teď 18. tým tabulky Rochdale. A prohráváme 2-1, náš gól dával Dixon. Tak simuluji utkání ze Scunthorpe a to jsme vyhráli 4-1, De Vrijs dával dva góly, Woods dával gól a Dixon dával gól, nicméně nám tam spadlo úplně všechno. 6 střel a z toho 4 branky. Jinak nakoukneme do naší hráčské akademie, jak vidíte, tak naše akademie absolutně plná. Je tady spousta hráčů, které bych standardně vůbec nebral, ale vzhledem k tomu, že opravdu naše vedení chce do akademie investovat a ty hráče vychovávat a posílat je dál za penízky, na tom vydělávat, tak to tak činím. A jsou tady hráči, kteří vypadají zajímavě. Třeba Hunter vypadá docela slušně, je mu teprve 15 let, už teď má hodnocení 58. A to samý Mor, ten má 52 hodnocení, to je taky teprve docela slušně. Samozřejmě hráči typu Mari 42, to je bez potenciálu. Ale můžeme je zkusit povýšit a třeba během hostování ještě ukážou své kvality. A pak je můžeme prodat, uvidíme, myslím, že těch let nás v tomhle týmu čeká opravdu hodně. Takže i tady ty talenti budou mít možnost se vyvinout. Myslím si, že tady tu kariéru budeme končit tak, když tady tomu Marimu bude třeba 26 například. Takže to jenom, abyste viděli, jak vypadá naše akademie, je zde spousta hráčů. Co se potenciálu týče, tak největší potenciál mají Moore, Mari. Ty jsou jediný s potenciálem nad 91 a jediný, který začíná potenciál nad 77. Lambert začíná na 71, ale tam ten potenciál celkem vysoký není. Takže tyhle dva hráči vypadají velice slušně a necháme v akademii, dokud to půjde. A jakmile se zahlásí o to, že by šli, tak je povýšíme do seniorského týmu a pošleme na hostování. Tak odsimulovali jsme i utkání s 20. Carlisle United, to znamená v tomto utkání jsme byli favorité a De Vrijs dal další branky. Tenhle chlapec se rozstřílil, vítězíme tak 2-0. Jenom vysvětlení, proč jsem tyhle zápasy teď simuloval, odsimulujeme se i Leighton Orient, protože potom nám chybí ještě 2, 4, 6, 7 zápasů. A to je moc, já bych to chtěl potom už utnout, nebo respektive chtěl bych to tady ukončit a záleží, jestli postoupíme do playoff nebo ne. Nicméně 7 zápasů, to znamená, tady bych chtěl odehrát reálně 5 těch mačů. To nám vychází, takže já bych dneska chtěl odehrát ještě utkání z jedním z těchto třech týmů. To se ještě uvidíme, jeden zápas odsimulujeme. Možná si můžeme dát ten Orient, odsimulovat Port Vale a zahrát si tady to poslední utkání. A v dalším díle ukončíme základní část. A do našeho postavení v tabulce dost možná budeme hrát playoff. Jsme čtvrtí, což je samozřejmě neuvěřitelný úplně. Máme jako jediný společně s Mansfieldem 18 výher, to nikdo jiný nemá, jenom my a Mansfield Town. Nicméně ostatní týmy hodně remizují, my spíše prohráváme. Ale na druhou stranu jsme 4 body od toho, abychom na těch místech vůbec nebyli, protože jsem stále relativně klidný. A teď se pojďme vrhnout tady do zápasu s Leighton Orient, který se pohybuje na kolikátém? Na 14. místě. No bohužel dva hráči, nebo jedni z nejlepších hráčů naší základní sestavy jsou povoláni do národních týmů v průběhu sezóny a budeme je tak postrádat. Konkrétně se jedná o levého obránce Fiolu a potom se jedná asi podle mě o největší problém a to je
náš kapitán, stoper O'Leary, který v dnešním utkání bude chybět, protože reprezentuje svoji zem. Takže bez těchto dvou hráčů se dneska bude muset obejít. Zároveň někteří hráči jsou znavení, to znamená dneska hraje v útoku Barton s Hackfordem a ještě změna v záloze místo Woodse hraje Dieng dneska v základní sestavě, protože jinak Woods je spíše teď na pozici toho středního záložníka spolu s Gunnarssonem. A když je řeč o Gunnarssonovi, tak ten dneska kapitánem týmu jakožto největší stařešina. No. A tohle byla mnohem větší šance, než jak to nakonec skončilo. Čad si s tím nakonec měl takové problémy, ale šance to byla obří. Tady je teď dobrá spolupráce Dixon a obrovská šance i z naší strany a nevím, jestli Dixon nějak kopl do země, nebo co se stalo, ten nějak mi divně zavrnil ovladač a Dixon úplně minul bránu. Tohle byla taky obrovitánská šance. No ale tohle to byl offside. Já jsem přestal hrát, já jsem počítal s tím, že je to offside, protože ten odražený balon letěl na hráče, který stál prakticky u Chatsiho. A vůbec nechápu, jak tohle může být gól. Tady ten hráč jsem 9, ten je v offsideu. Tak pojďme se na to podívat. Takže tady samozřejmě předtím tomu všemu předcházela chyba v rozehrávce. Teď přihrávka a hráč jsem v 9. Tady ano, tady je chyba v rozehrávce, kdy náš stoper dělá chybu. Ale nedotýká se balonu a tohle to je offside jako kráva. No tak nezlobte se na mě, ale podívejte se na to. Tam nikdo, hráč se 9 je přímo u Chatsiho prakticky. Tady nedochází k teči, to je přímý balon, který jde do offsideu. Tenhle ten gol nemá vůbec platit, tohle to je neskutečný offside. Teď, v tenhle okamžik, ten hráč nemá, hráči se tady tam nemá co dělat. To je 3-metrový offside tohleto. Tak to nechápu, jak tohle může být gól. No a naši hráči předvedli nejlepší možnou reakci, kterou mohli. De Vrij se hnedka vyhnal do útoku a zařídil penaltu díky ruce, která byla ve velkém vápně. A ta taky si nemyslím, že byla tak evidentní, takže teď to možná rozhodčí trošku kompenzuje, možná si uvědomuje, že udělal chybu. A je tady tak pokutový kop, máme šanci vyrovnat na 1-1 ve 37. minutě. Vezmeme to vší silou. A je to gól! Barton vyrovnává na 1-1, tak dlouho jsme neprohrávali, hnedka jsme se z toho oklepali a je srovnáno. Rozhodčí hodně zasahují do tohoto zápasu, ale teď je to aspoň srovnané. Barton to kopl suverénně, nebylo moc nad čím přemýšlet. A jsem rád, že se podařilo srovnat ještě do poločasu. A teď Chatsi vychytal velkou šanci. Celou dobu jsem věděl, co chce Leighton udělat, ale vůbec se mi nedařilo tam dostoupit. Tady vidíte, že jsem mi dělal obranný zákrok, ale prostě nedokázal se dostat k tomu hráči. Dixon odhlavičkoval na Dienga. Dieng posílá předu Bartna. Tady je Barton, velká šance. Barton jde stále sám. Gól! Tak to je neskutečný vývoj závěru prvního poločasu. Nejdříve jsme prohrávali. Velice rychle jsme dokázali vyrovnat. Potom byla velká šance Leightonu.
rychlý break po rohovém kopu Leightonu a nakonec jsme to my, kdo odchází do šaten s jednogolovým vedením. Barton to narval pod břevno. Výborná defensivní hlavička, potom skvělé vyslání Dingem Bartna a Barton dává svůj 19. gol v téhle sezóně. To jsou věci. A tím zároveň končí první poločas, tak to vypadlo, že do kapim půjdeme ze ztrátou jednoho gólu a nakonec odcházíme v vedení. Dobře zvládnutá šance Chatzim, je z toho jenom odklad branky. Deng tak vidí otevřený prostor na druhé straně, Defries. Tady je Birdův center. Proč se mi nejde přepnout hráč, to je škoda, tam byl úplně volný, jeden ze spoluhráčů. A Dieng, tahle rána mu vůbec nesedla. Dieng se neskutečně obětavě vrátil a ještě rozjel tady tu útočnou akci, ale těch sil už není na zbyt, ale ještě dokázal Hackford získat balón. Podařilo se nám dostat k míči a rozjíždíme zajímavou šanci. Hackford ještě dokázal opět získat míč. Ne, nenacházíme tam prostor. Ale opět díky výborné obětavosti je tady Hackford, který nahrává Diengovi, kam Dixon. Gunnarsson už to zkusí sám, ale je to zblokované. A je to konec. Tohleto utkání se rozhodlo v závěrečných 15 minutách prvního poločasu, potom už to bylo takové nahoru dolů, ale žádné vyložené 1000% gólové šance nevznikly. A dokázali jsme tedy Leighton Orient porazit 2-1, což je skvělé. A jsou to další 3 body do tabulky. No, nás teď čeká ještě dvojzápas. Nejdřív hrajeme Sport Vale, což je druhý tým ligy, a potom hrajeme s 9. Crawley Town. A my jsme opravdu v naprosto nečekané pozici momentálně. Jsme na 3. místě. Asi těžko bojovat o prvenství v soutěži, ale Port Vale je druhé. A kdybychom se dostali před Port Vale, tak to by znamenalo, že bychom hráli s 7. týmem to playoff. První zápas. Takže to je takové zajímavé pro nás. No ale já chci spíš odehrát ten zápas Sport Vale než s Crawley Town. Chci vidět, jak na tom opravdu jsme s takovýmhle celkem, protože teď se nám daří i herně, není to jenom v těch simulacích. A je to hrozně těžký o tom takhle uvažovat, protože opravdu já samozřejmě chci postoupit, ale zároveň nechci postoupit. Protože opravdu se bojím, že když postupíme do 3. ligy, tak to pro nás může být spíše kontraproduktivní pro další roky. A dost klidně se tam můžeme zaseknout a může to být problém celkově. Je to tady neuvěřitelné, ale tady utkání 2. a 3. týmu. My jsme se opravdu průběhem sezóny vyšplhali z těch spodních příček, kde jsme na začátku byli až úplně na špičku tabulky. No a dneska stavíme to nejsilnější, co máme. Teda krom brankaře, Chatzi není rozhodně lepší než Fofana, ale chci mu dávat šanci, chci, aby se rozchytal, aby si zlepšoval hodnocení, protože ho skutečně budeme do budoucna potřebovat. Je to fotbalista s velkým potenciálem a já pevně věřím, že ho vytěží. Co mi trošku jako snižuje iluze, to, že je docela malý, což je občas docela problém. No a proti Port Vale jsem zvědavý, protože tohle je přímá konfrontace, jsme od sebe jeden jediný bod. A Port Vale kvalitativně si myslím, že je někde jinde. Když se podívám na ty hráče a najdu si je, tak jsou s hodnocením jako lepší než naši hráči. Takže jsem na to sám zvědavý. No a Port Vale hnedka ve 4. minutě vystrkuje růžky. Chatzi musel předvést kvalitní zákrok. Teď rychlá akce rozehraná přes
našeho golmana a tady je teďkon Dixon, který se žene na brankáře. Dixon a je to 1-0! Skvělé, skvělý protiútok, který načal náš golman. Který předvedl velice obětavý zákrok, kdy vběhl do toho centrovaného balonu, potom skvěle rozehrál. A čtyřma nahrávkama jsme se krásně dostali až přes Dixna do pokutového území Port Vale a z tohohle breaku dáváme gól na 1-0. Celkově my hodně branek dáváme z breakových situací. Hlavně velké množství. A O'Leary výborně zblokoval tady ten pokus a Chad si už pak jenom dokonal. Tady je Wood, kterému zbíhá Holland a tohle byla obrovská šance a Stone vychytal. Wood, břevno, to byla krásná rána. Tady jsme ještě vystoupili do pressingu, Holland, Ježiši Krista. Tohle byl zákrok Stone a ten, kdyby do toho balonu nešáhl, tak je to gól. Ano, Stone reálně vyškrábl ten balon reálně z branky. Ale opět se dostáváme relativně jednoduše k balonu a tady Holland a je to 2-0. Tak to je neskutečné utkání. Do tohohle zápasu jsme vletli jako poletí živou vodou. A Port Vale druhému týmu tabulky vůbec nedáváme čuchnout. Napadáme, naši hráči jsou neskuteční dneska. Neustále zvládáme odebírat balony a chodíme do velice pěkných akcí. A tohle už klidně mohlo být 5-0. A teď velice nepovedená offsideová past Wilson a Chatsi zázračný zákrok, ještě dostala dorážka. Nevím, proč náš obránce neskluzoval, když jsem to mačkal, ale já jsem omylem překlikl místo napadání na offsideovou past a naši hráči tak vyběhli a tohle to je absolutně zbytečná branka z ničeho. První šance Chatsi neskutečně vychytal, ale bohužel ten balon odrazil tak, že ještě útočník Port Vale mohl zakončit. A tady nevím, proč mi nešel dát skluz, ono by to asi nic neřešilo, ale aspoň ten pokus. A to je škoda v momentě, kdy jsme byli v laufu, si takhle necháme pokazit. No a tenhle go Port Vale okamžitě nakopl, hnedka další akce. Zbytečně jsme si tohle utkání zkomplikovali, úplně zbytečně. Holland posílá bol na De Vrijse, který se krásně dostal za obranu a jeho pas na Bartna bohužel neprošel. No a tohle už bude konec poločasu, který byl hodně divoký. A ten gol mě strašlivánsky mrzí, takhle blbě se ukliknout. Tady pěkná akce, vůz, tak minul bránu. To byla opět rychlá akce a krásná rána vůdce, která se točila do brány, ale bohužel jí minula o nějaký ten kousek. Pěkná rána, která štrychla brankovou konstrukci. To byl hezký pokus. Ale nad. Jackson posílá balon na Barta a to byla fantastická akce a ještě lepší zákrok Stone, krásný balon, skvělá hlavička, jenomže letěla do, no letěla prostřed, letěla dobře. Teď jsme opět v té fázi, jako když jsme dávali gól na 2-0,
jsme v brutálním tlaku, Portville nás vůbec nestíhá a je tady další pěkná příležitost, ale bohužel zblokovaná rána. Nám se ale prostě daří presovat a rozehrávat míče do stran a tento centr byl zblokovaný. Barton posílá na De Vrijse a De Vrijs má rychlost, De Vrijs zkusí ještě přihrát. Měl jsem střílet, to byla chyba. Dieng, tady je De Vrijs, jeho rána, Stone opět chytá. Ne, ne! Ten hráč přehlavičkoval dva naše stopeři, kteří na něm byli nalepený jako flus. Prostě nějakým záhadným způsobem se k tomu balonu dostal a absolutně nezaslouženě vyrovnává na 2-2. V úplném závěru utkání, v momentě, kdy jsme měli další a další šance. Rozhodčí rovnou píská konec. To bych se z toho... O to víc teďkon mrzí ten inkasovaný gól zbytečný, který jsem si nechal dát v prvním poločase a utkání díky brankaři Stoneovi jsme tady ten zápas nevyhráli 5-0, jenom díky němu. A pak přijde takovýhle okamžik. Tenhle titulek je výmluvný. Wakefield FC přišel o výhru, když Proctor svým vyrovnávacím gólem v závěru utkání zajistil týmu Portville remízu. Portville se tím pádem udrželo na druhém místě. Pro Portville je to neuspokojivá remíza, ale stejně tak pro nás, jak říká tady ten titulek. A je to pravda. Čekáme, jestli se načte nějaký článek, je to tak. Propásli jsme šanci na udržení kontaktu s týdenem tabulky, když zápas končil dělou bodů. A potom je tady informace, jsme spolu opět remizovali. Jak tady ještě můžete vidět tabulku střelců. Vidíte, že opravdu Barton vede tabulku střelců. Je to nejlepší útočník z ligy. Z 19 góly ve 40 zápasům a v té první 25 nemáme jiného zástupce, pouze Bartna. A ještě simulace zápasu s Crawley Town, 9. týmem ligy, který nás bohužel porazil 3-1. Náš jediný gól dával Woods v 18. minutě. A tohleto vítězství Crawley Town znamená, že se Crawley Town posouvá dokonce před nás a my tak padáme z toho 3. místa, dokonce z imaginárního 2. na které jsme chvíli byli, až na 5. Teď jsme v pozici, kde nás čeká posledních 5 zápasů sezóny a reálně od postupu do playoff nebo k postupu do playoff nejblíž Bristol Rovers, kteří ztrácí 3 body a vzhledem k tomu, že je v osudí ještě 15 bodů, tak to bude asi ještě hodně zajímavé. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, vám to neudělá vůbec, je to jedno stisknutí mi to a mě to moc podpoří. My jsme překročili hranici už 600 odběratelů, za to moc děkuju, cílíme na 1000, jdeme k tomu velice rychlým tempem, tak se přidejte a povolte si oznámení, ať víte, že vychází nové díly, protože tady také rázavý chvíli začíná být hodně zajímavá. Díky, že jste se dívali a u dalšího dílu se těším, mějte se hezky, ahoj.